Nejenom o Velikonocích si čas od času připravíme makový květ. Je to opravdu taková krásná cukrařina, kynuté těsto, mák, nádherně upečená, v podstatě buchta. Pustíme se do toho. Potřebujeme kynuté těsto. Já tady mám hladkou mouku, samozřejmě máslo, je to v podstatě takové briožkové těsto, dalo by se říct. Trochu oleje, špetka nebo dvě soli, vajíčko, mléko, cukr a kvásek z droždí. Vypracujeme v hladké těsto. Takto připravené těsto necháme minimálně takovou půl hodinku na teplém místě nakynout. Těsto rozdělíme na tři díly, zhruba stejně velké ideálně. Z každého kousku připravíme bochánek. Nemusí být úplně precizní, my to těsto budeme ještě vyvalovat. Ale aby byla tak trochu dokulata, protože to těsto budeme vyvalovat také dokulata, tak aby se nám to dělalo jednodušeji. A za pomoci válečku vyválím takovou placku podobnou pice. Těsto potřebuji makovou náplní. Kdybyste nevěděli, jak si ji připravit, koukněte do naší kulinářské akademie, tam najdete recepty s postupem. Úplně stejně vyválím ještě zbylé dva kousky těsta. I na tu druhou vrstvu těsta nanesu tu náplň. A nakonec přijde poslední plát. A teď přichází na řadu ta největší zábava. Doprostřed si dáme nějaký hrneček, nebo skleničku, nebo mističku, jako mám tady já, a těsto nařízneme. Nejprve na čtvrtky, potom na osminky a nakonec na šestnáctinky. Naposledy nedokrajujeme úplně, necháme si tam trochu mezeru. Tak a teď relativně jednoduše vezmeme vždycky takhle rozdělené ty dva díly a dvakrát otočíme. Spojíme. A tím v podstatě připravíme něco jako okvětní lístky. Vždycky točíme takhle ven. Já se u toho často zamotám, jako když pletu na Vánoce vánočku. A máme zamotáno. Mističku dáme stranou. Takhle připraven květ necháme ještě trochu nakynout. To těsto je krásně temperované, takže mi úplně kyne pod rukama. Ale určitě takovou čtvrt hodinku necháme nakynout, potom pomažeme vajíčkem a dáme do předehráté trouby péct. Těsto máme nakynuté, potřeme vajíčkem a pečeme při 180 stupních 25 minut. Tak už máme pečeno. Je to trošku složitější, nebo to vypadá složitě, ale ten výsledek stojí za to. Nejenom, že si pochutnáme, ale myslím, i ten proces té výroby je opravdu v podstatě vzrušující. A nevím, jak vy, ale já si teď jdu uvařit kakao. Dám si kousek toho květu a opravdu si pochutnám. Děkuji za pozornost, mějte se krásně a těším se na viděnou s vámi u nějakého dalšího triku Kulinářské akademie. Chcete se naučit další triky? Odebírejte videa z naší kulinářské akademie a staňte se šéfkuchařem u vás doma.